Krásný dobrý den, milí diváci. Dovolte mi dnes přivítat opět známou tvář, a to Lucii Gdžal-Doležalovou. Ahoj, Lucinko. Ahoj, Adriánko. Moc jsem ráda, že tu spolu můžeme být. My taky. Ty jsi lektorkou automatického psaní a jsi průvodkyní lidí na cestě k andělům. Chceš k tomu ještě něco doplnit? Já jsem průvodkyní lidí na cestě k andělům, archandělům, bohům a bohyním. Musím je zmínit, protože energie bohyní je pro mě teď možná ještě malinko stěžejnější v tomhle období mého života než andělská. To se potom k tomu, když tak dostaneme později. Já se tě chci zeptat, jak se ti daří. Posledně, když jsme se spolu bavili, tak jsi v rozhovoru zmiňovala, že od temnoty se odrážíme do světla a do naší vnitřní podstaty. A vidím na tobě, že se hodně změnilo. Tak povídej. Odehrálo se toho opravdu hodně. Já jsem se přestěhovala a rozvedla definitivně. Prošla jsem si velmi náročným covidem a měsíc jsem cestovala po Mexiku. A mezi tím jsem harmonizovala vztah se svojí dcerou a kultivovala své mateřství. Takže si myslím, že se toho stalo opravdu hodně. Co ti nejvíc dalo, přineslo? Co u sebe vnímáš jako největší zkušenost, která se v tobě změnila? Pokud bychom se měli bavit o zkušenosti skrze drama a utrpení, tak bych řekla, že onemocnění covidem, protože teda hned po tom rozvodu, ale o tom už jsme mluvili minule a já si myslím, že už není potřeba ho rozebírat. Myslím si, že ten covid byl velkým dramatem a velkou proměnou v mém životě, takže pokud bych měla říct, že jsem rostla přes bolest, tak to určitě souviselo s tím onemocněním, nebo s tím nakažením, s tou nákazou, kterou jsem hodně podceňovala a nebyla jsem pokorná a tenhle virus mi přišel ukázat, co umí ve své plné síle. A pokud bych měla mluvit o té jemnější podobě poznání a o té krásnější cestě bez utrpení, tak to byla moje cesta měsíční teďka po Mexiku. Tak obojí mi hodně dalo. Jsme rádi, že tě tady vidíme, že jsi už zdravá a v plné síle. Jenom září. Děkuju. Zdravá, promiň, že ti do toho skáču, ale vlastně měla si to úplně úžasně, protože já, když jsem se nakazila tím covidem, tak protože jsem v životě řešila hodně životních situací, ať už to byly existenční problémy, ať už to bylo nemoci mojí dcery nebo rozvod, tak to všechno bylo náročné, ale já jsem vlastně nikdy v životě nebyla v ohrožení života z toho úhlu pohledu toho zdraví. A já jsem zdraví brala jako samozřejmost a brala jsem jako samozřejmost to, že jsem zdravá, že funguju, že mi nic není, že mě nic nebolí. A když mě navštívil tenhle virus, tahle návštěva, tak já jsem si opravdu sáhla na dno ve smyslu toho, že jsem si uvědomila, že nejsem nesmrtelná. A já jsem si vždycky říkala, že ten covid, že to je takový nesmysl a že kdybych to chytla, že mám výbornou imunitu a že určitě budu jenom tak 2 nebo 3 dny polehávat a možná už jsem to měla, ani nevím, že jsem to měla. No, tak jsem to potom pocítila v plné síle, nejenom, že jsem, jakože mě zasáhly obrovské bolesti hlavy, horečky, halucinace, ale já jsem se vlastně ještě čerstvě přestěhovala do tohohle nádherného prostoru tady na Vinohradech. A po 4 nebo 5 dnech jsem ulehla s horečkami a byla jsem tady v tom bytě asi 25 dní úplně sama. V halucinacích, horečkách, kdy jsem se v noci budila a
promítaly se mi v hlavě, ať už to bylo moje dětství, moje manželství, moje mateřství, moje práce, moje přepracování, moje nastavení mýho žebříčku hodnot, kdy jsem se ve 3 hodiny ráno vzbudila a měla jsem takovou horečku, že jsem doslova po 4 lezla do vany, abych si tu horečku srazila a abych v těch halucinacích se úplně nezbláznila. Já jsem ještě nebrala žádné léky na ten covid, protože jsem byla hrdá od začátku, že já to přece zvládnu sama. A když už jsem asi po opravdu 3 týdnech začala mít strach z toho, že z těch šílených stavů tady asi skočím z balkónu, tak jsem si dovolila nechat si zavolat pomoc, byť mi moje kamarádky velmi pomáhaly, vozily mi jídlo, starali se o mě, kdykoliv jsem cokoliv potřebovala, oni mi to vozili, ale nikdo ke mně vlastně jako nesměl a já bych k sobě nikoho nepustila. Tak jsem skončila v nemocnici, kde mi vlastně zjistili ještě oboustranný zápal plic. Takže jsem pak byla ještě 5 dní v nemocnici, kde se tohleto doléčovalo. Byla to teda obrovská zkušenost, jak měla jsem obrovský kašel, kdy já jsem kašlala celé noci a ten kašel nešel zastavit a já jsem se vždycky zbudila, jenom jsem brečela a prosila jsem, pane Bože, ať už tohle jako skončí. A to obrovské drama, kterým jsem si prošla, bylo pro mě nejsilnějším upozorněním, že se musím začít starat sama o sebe, o svoje tělo a o svoje zdraví, že mi bude 40 let a není samozřejmostí, že jsem zdravá a že není samozřejmostí, že mě nic nebolí a že musím si toho nejenom vážit, ale taky o sebe mnohem víc pečovat. A od té doby jsem změnila spoustu věcí. Mnohem víc odpočívám, líp jim, dodržuju, otužuju se, dodržuju spoustu věcí, které mi opravdu v tom covidu docházely, že když jsem tady ležela v noci a celou noc jsem kašlala, tak jsem jenom slyšela v hlavě, vidíš, takhle si se vykašlala sama na sebe. A tam došlo k obrovskému probuzení, k velkému požehnání. Já vím, že říkat někomu, že ta nákaza byla pro mě požehnáním, je trošku pro někoho takový ezoblud možná, ale pro mě to opravdu bylo požehnáním a už bych tu situaci nechtěla nikdy opakovat, ale zároveň jsem ve vědomí toho, že ve chvíli, kdy si myslíme, že něco máme automaticky a samozřejmě, nebo já jsem to tak měla, mluvím za sebe, tak se to může během jediného dne takhle obrátit a všechno může být jinak. A mnohem víc si vážím toho, že můžu svobodně dýchat, že mě nic nebolí, že jsem zdravá, že můžu v noci spát. Kdo zažil problémy se spánkem, tak ví, jak úžasný je se dobře vyspat. A obrovským probuzením pro mě ještě v té situaci, co potřebuju zmínit, je to, že jsem zjistila, kolik úžasných lidí a přátel mám kolem sebe a kolik lidí, u kterých jsem to nečekala, a vlastně jsem si připadala, že je vůbec nezajímám, nebo že je zajímám jenom z hlediska terapeuticky, že jim pomáhám v práci, tak kolik lidí se o mě chtělo postarat, kolik lidí mi dávalo svoji podporu. A byl to teda jako neskutečný zážitek a úplně, když si teď na to vzpomínám, tak mi to vlastně dojímá. Vlastně je dobře, že jsi se mě vlastně na to zeptala, nebo že jsme se k tomu dostali, možná jsem si to tam tak jako vlastně sama o tom začala povídat. Ale vlastně si to teď zpětně uvědomuju, jak to tady teď říkám, jak je to úžasné, že tady teď sedím a nic mi není, můžeme si povídat, můžu tady pít svůj čaj a můžu dýchat a můžu se radovat z toho krásného dne, který dneska tady spolu tvoříme. Takže můžeme říct, že etapa temnoty je relativně za tebou, odrazila si se od dna. A teďka žiješ to svoje andělské poslání. Chceš nám říct? Povídej. Mohlo by se to tak zdát. Promiň. Ano, samozřejmě, my jsme teďka v období a já jako v té své terapeutické praxi to vidím všude kolem sebe, že my všichni jsme v nějakém procesu. Ať už vědomně nebo nevědomně. A to, že jsem vyšla z nějaké pomyslené temnoty,
vlastně ještě vůbec neznamená, že skončilo moje učení. Já mám naopak pocit, že se pořád něco děje, že se pořád jsme nuceni nějakým způsobem transformovat a proměňovat a ladit na ty vibrace, které tady kolem nás teď jsou. Nicméně mám pocit, že opravdu ta největší temnota již byla zažehnána tím mým světlem, které jsem si dovolila ukázat, projevit. Cítím, nebo já tě sleduju na Instagramu, takže vím, že jsi byla v Mexiku, jsi říkala, že jsi byla. A tam určitě byla nějaká návaznost na všechny tvoje prožitky. Chceš nám o tom říct? Mexiko jsem zvolila na poslední chvíli, protože já nejsem očkovaná proti covidu a po tom prodělaném onemocnění vlastně mám pořád protilátky aktivní a chtěla jsem na Srí Lanku a tam nebylo možné s těmi protilátkami bez očkování vycestovat. Takže jsem se začala zajímat, jaké jsou moje možnosti a zjistila jsem, že Mexiko je otevřené a že by bylo možné tam vycestovat. Přičemž jsem poslechla od pár lidí jejich zkušenosti a někdo je měl lepší, někdo je měl horší. A vlastně jsem si zpracovávala i téma toho, jestli je pro ženu vhodné vycestovat do Mexika, byť jsem tam nebyla úplně sama, protože mám kamarádku v Tulumu, která tam žije už téměř 12 let a byla jsem tam s ní ve spojení a vlastně pod takovou její ochranou a vedením. Tak už to samotné téma zpracování si bezpečnosti toho, jestli je pro mě bezpečné vycestovat nebo ne, protože mě tady jeden večer přepadl obrovský strach, že by se mi mohlo něco stát a vlastně jsem si uvědomila, že otázka naší bezpečnosti není tak ani o tom, do jaké země cestujeme, ale to, co si nosíme sebou, jakou karmu nebo jaký příběh našeho života si vytváříme. Takže jsem odcestovala po dobu jednoho měsíce cestování po Mexiku. Nenastal jediný problém, kdybych se cítila v ohrožení. Nikdy. Ani jednou jedinkrát. Byť jsem slyšela, že různí lidé byli v Mexico City přepadeni nebo okradeni a jakýmkoliv způsobem, nebo že se někdo topil v tom oceánu, který je tam hrozně divoký a slyšela jsem takové různé příběhy, tak mně se nic z toho nestalo a celá moje dovolená byla krásná, odpočinková a nejvíc, co jsem si užila, byly meditace na silných místech, na místech těch ruin a pyramid a zřícenin těch dávných Aztéků a Májů a vlastně sednout si do toho prostoru a stahovat tyhle ty nádherné informace a moudrost našich předků, dovolit to vpustit do sebe, tak to byl pro mě obrovský dar. To jsem si moc užila. Nehledě na to, že po tom covidu a po tom, co jsem se tady úplně přepracovala do stavu úplného vyhoření, jsem potřebovala vyživit svoje tělo, takže ta strava mexická, kdy jsem si každý den dávala guacamole a spoustu ovoce a manga a kokosy a to všechno mě neuvěřitelně jako vyživilo. I to moje tělo, nejenom tu moji duši, vlastně tu moji duši vyživovaly ty památky a to vědění těch moudrých předků, ale zároveň moje tělo potřebovalo spát, potřebovalo odpočinek a vyživit dobrým jídlem, tak to se taky stalo. A vlastně, co byl pro mě obrovský zážitek a co mě vedlo do Mexika jako největší přání, bylo navštívit dům Frídy Kahlo a Diego Rivery. Vlastně ten vyhlášený posvátný krásný modrý dům, kde Frida s Diegem žili a to jsem navštívila. Pak jsem navštívila nádherné muzeum Diego Rivery jako takového, kde jsou ještě vystaveny jeho práce, ty jeho velkolepé, obrovské, nádherné práce, tak to pro mě bylo hodně inspirativní a přeletět
z Cancunu do Mexico City a zpátky byla pro mě velká výzva, protože právě o Mexico City, jako o tom městě, které má, tuším, bez té aglomerace asi 10 milionů obyvatel a s aglomerací tuším asi 25 milionů obyvatel, což je prostě obrovské město. Já jsem nikdy, myslím, asi tak v tak velkém městě nebyla, tak jsem měla strach. Jestli všechno proběhne v pořádku, jestli to bude bezpečné pro mě, jestli se mi nic nestane a nestalo se mi vůbec nic. A asi potřebuju zmínit takový příběh, který se mi tam stal. Já jsem s Verčou večeřela jeden večer v jedné restauraci a byly tam jako z části zamlžená okna takovými foliemi a za nimi se najednou začalo něco dít. A já jsem tak nakukovala a najednou jsem zjistila, že tam sedí žena na vozíčku, které mohlo být tak kolem 60 let. Byla to očividně žena bezdomová a její asi něco mezi 30 a 40 lety syn stavěl stan, měli tři nádherné, výborně obstarané psy a stavěli si ten stan a v tom stanu přespávali na různých kartonech a měli nějaké deky sebou. A takhle to bylo 3 dny po sobě. Já jsem vždycky ráno snídala a oni ten stan skládali a večer, když jsem večeřela, tak ho stavěli. A když jsem poslední den odcházela z toho hotelu a už jsme přejížděli a měli jsme se vracet zpátky do Cancunu, tak jsem vyšla z toho hotelu a ta žena na mě takovým neuvěřitelně milým hlasem anglicky promluvila, řekla mi, že mi přeje šťastnou cestu a ať se mám moc hezky. A já jsem jí odpověděla a hrozně mi to zahřálo u srdce a šla jsem dál a najednou jsem se zastavila a říkala jsem si počkej. A šla jsem za ní a přinesla jsem jí nějaké dolary, nebylo to moc, bylo to asi $5, co jsem jí nesla a předávala jsem jí ty peníze a říkala jsem jí, že to je pro ní a ona si ty peníze vzala, uložila si je do té svojí ledvinky, kterou měla na tom vozíčku na sobě a já jsem cítila, že my jsme si tam v tu chvíli předali něco mnohem víc než jenom peníze a to byla tam neuvěřitelná, nádherná laskavost a ta síla toho ženství. Já jsem tam pocítila obrovské napojení ženy na ženu a té úcty, že ani jedna z nás nebyla víc nebo míň a že jsem si vlastně uvědomila, jak velké štěstí mám, že žiju tak, jak žiju, ale zároveň tam stál i ten její syn a na tu celou situaci se díval a já jsem cítila trošku stud, ani to, že by chtěl vyžebrat těch peněz víc nebo že by jich chtěl víc, ale cítila jsem trošku ten stud nad sebou, že to jsem to dopracoval, že tady vlastně takováhle možná krásná žena si mohl myslet, musí dávat peníze nám tady na ulici. A byl to hrozně zvláštní zážitek pro mě, kdy já jsem vlastně i cítila tu pokoru a úctu k tomu, že člověk může takhle skončit, takhle dopadnout a doteď na to nemůžu zapomenout. Vlastně to byl pro mě jeden z nejsilnějších zážitků v tom Mexiku toho lidství a toho, že každý tady žijeme nějaký příběh. A já jsem celou tu dobu, kdy jsem sledovala, jak ten člověk staví ten stan pro tu ženu a pro ty psy, jak ona čeká, pomáhá mu, podává mu ty kartony, jak byly jako v takovém souznění, že já jsem takhle krásný, čistý, laskavý mezilidský vztah málo kdy viděla mezi námi, kdo žijeme v těch krásných domech a máme všechno a bylo to pro mě hrozně obohacující. Bylo to krásné. Jenom to vyprávíš a mám úplně husí kůži z toho, jak na tebe ta žena promluvila. Myslím si, že diváci to ucítí taky. Že ti přidala ještě takovou jako skvělou zprávu. Až si mě dojala. Mě to zpětně pořád taky dojímá, protože já nějak jako postrádám v poslední době v naší společnosti lidskost. Takovou tu prachobyčejnou laskavost, která může být jako úplně v malých věcech. A
paradoxně vlastně já, když to teď vyprávím, tak já jsem zažila nádherný měsíc v Mexiku, procestovala jsem různé pyramidy, byla jsem v domě Frida Kahlo, ale vidíš, skončili jsme u tohohle příběhu a vlastně já si uvědomuju, že tohle bylo pro mě úplně nejvíc, prostě úplně nejvíc. Ten pocit, že ty procítíš svoji vlastní laskavost v sobě a tu, to naladění se na to, že se nepovyšuješ, že ale nikoho, jako že nikoho nelituješ natolik, že by si úplně jako měla pocit, že oni bez tebe nemůžou být. Tam o ty peníze vůbec jako nešlo. Tam šlo o tu laskavost a lidskost. A já si myslím, že ten covid a to všechno, co se tady děje proto, že my, kdyby nepřišlo něco těžkého, něco zatěžujícího, něco, co prověří naše lidství, naše vztahy, naše nastavení, náš vztah samotný k sobě, náš postoj ke smrti, náš postoj ke zdraví a k financím. Spousta lidí řeší finanční problémy, někdo řeší starosti se zdravím, někomu někdo blízký odešel, někdo byl nemocný po očkování, někdo zase zemřel, protože očkovaný nebyl. Myslím si, že každý si tady v tom všem přehráváme nějaký svůj příběh a pro mě, já vůbec neříkám, že to je nějaká všeobecná pravda a nechci vůbec tady vyvolávat nějaký spekulace o tom, jestli to je tak nebo tak. Pro mě je tohle obrovská lekce lidskosti, jak se vzájemně zachováme, jak se budeme tolerovat očkovaní, neočkovaní, nakažení, nenakažení, ty jsi mě nakazil, já jsem kvůli tobě tohle. Vlastně to obviňování v té naší společnosti pro mě mi přijde, že ale i ta laskavost, tady je i spousta právě krásných jako příležitostí pro dobré skutky. Já si myslím, že i ten covid dává spoustu příležitostí pro dobré skutky. Tak já to vnímám tak, že je prověřována moje ochota přizpůsobit se něčemu bez přílišného vzdoru a protitlaku. A zároveň se prověřuje moje lidství. Tak to vnímám já. Jak vnímáš současnou situaci? Tohle je přeci jenom trošku příběh z minulosti. Jak vnímáš, teďka natáčíme únor, jak vnímáš energie, co to přináší, či nebo co se nám otvírá za nové možnosti? Já osobně to vnímám tak, že je na nás vytvářený určitý tlak a že my máme možnost zvolit si, jestli naše poznání bude vycházet z dramatických událostí a z bolesti, anebo z toho, že začneme vkládat do situací, i do bolestivých situací, mnohem více lásky a pochopení. A já sama jsem si vyzkoušela, že jsou dva různé způsoby, jak můžu růst. A to se děje podle mého názoru nám všem. A čím více budeme vztekat a nadávat a rozčilovat se a vnitřně se stavět do nějakého vzdoru. Já si myslím, že je rozdíl mezi tím vzdorovat vnitřně a nepřijímat tu situaci, ale to nechci zaměnit s tím, že je v pořádku, že se nám něco nelíbí a říct to. Ale ten vzdor podle mě vytváří velký tlak na nás samotné a pro mě teď procházíme takovou určitou branou, kdy se třídí to, co bude dál a lidi, kteří jsou ochotní na sobě pracovat a připustit si, že mají na čem pracovat a hledají jakýkoliv způsob, nemusí to být jen duchovní způsob nebo spiritualita, jakýkoliv způsob, jak v té situaci zlepšit své vztahy, otevřít se lásce, pomoci v té situaci naleznout to nejlepší, tak budou propuštěni v
puštění do budoucnosti s větší lehkostí. My tam všichni jdeme, my tam všichni směřujeme. Není možné, aby tam někdo, kdo tady ještě s námi je, neprošel. Ale myslím si, že v letošním roce se hodně bude třídit to, komu se uleví a komu se přitíží. A vnímám ve společnosti, že ty rozdíly budou jako hodně velké. Že budou lidi, kterým se hodně uleví a pustí je to v klidu dál, aby mohli dál naplňovat svoje poslání, svůj život, svoje sny, žít své vztahy a radovat se z nich. A zároveň mám pocit, že lidé, kteří v těch minulých 2 letech jenom vzdorovali a nepochopili, že je potřeba se transformovat a učit a povznášet toho ducha k něčemu vyššímu, lepšímu. A i teď mě napadá jedno slovo, na které si nemůžu vzpomenout, ale humánějšímu možná, tak ti lidé, kteří se zaciklili v tom, že nadávají, vzdorují, na všechno si stěžují, obvinují, nepřijímají, tak tam si myslím, že může dojít k určitému přitížení. Od té doby, co jsi zmínila příběh stoupání, já to furt myslím, vidím před očima scénu z Avataru, jak tam řeknou, já tě zřím, oni vlastně ví všechny svoje negativní vlastnosti, ale cítí se navzájem a cítím z toho filmu obrovskou lidskost a možná je to to, co se teďka bude řešit a co ty si tady zmiňovala. Já vnímám teď v mém světě, v tom, co jsem si tady já vytvořila, co zrcadlí hlavně mě, já vlastně vůbec to nechci jako pokládat za nějaké jako všeobecné pravdy toho, jako co se tady děje, kdo z nás ví přesně, co se tady opravdu děje. Opravdu se děje to, co my jsme tady vytvořili a to, co my tady zrcadlíme, ale já cítím teďka veliký tlak na harmonizaci našich vztahů. Pro mě je teď období, kdy je potřeba tím nejlaskavějším a nejmilejším způsobem harmonizovat naše mezilidské vztahy. Vnímám to tak kolem sebe a myslím si, že my žijeme ve společnosti, kde máme na obličeji velkou spoustu masek a ani nevíme, že je máme. Já sama jsem to u sebe zjistila, že jsem si myslela, že už jsem sama sebou, že už znám samu sebe, že už vím, kdo jsem. A neustále narážím na stále nové masky, které jsem si na obličeji nasadila, proto abych se někomu zalíbila, proto abych někoho o něčem přesvědčila, proto abych se ochránila. A zjistila jsem, jak velkým problémem třeba pro mě samotnou bylo si připustit, uznat a zvědomit svoje opravdové city a pocity a jak často skrývám to, co opravdu cítím a jak často nejsem ochotná vzít to svoje srdce, položit ho na ten tác, na ten zlatý podnos a jít s tím srdcem a nabízet ho lidem a dávat ho absolutně celé, odhalené, obnažené a nebát se toho, že to srdce bude zraněno a odmítnuto. A to je teďko moje velké téma. Být otevřená a upřímná k lidem, dovolit si tu pravdu, kterou někde sama v sobě cítím a znám, těm lidem sdělovat, protože jen tím, že lidem opravdu budeme dávat tu pravdivou zpětnou vazbu na ně samotné, jim můžeme prospět a pomoct. Ale taky si zároveň myslím, že je mnoho způsobů, jak tu pravdu můžeme lidem předat. A já se musím naučit tu pravdu říkat a sdělovat ve větší laskavosti a s větší citlivostí, ale zároveň už ji nezadržovat. A skrze tuhle tu pravdu se dostávat k těm lidem a zároveň mluvit o svých citech k lidem. Můj táta má dneska, když točíme tenhle díl,
60. narozeniny a bude slavit o víkendu. A já jsem přemýšlela nad tím, co mimo to, co jsme mu koupili jako hmotný dárek s mými sestrami a s mojí mamkou, co bych mu mohla dát. A já jsem si uvědomila, že bych mu chtěla napsat dopis, ve kterém bych naprosto otevřeně vyjádřila svoje city vůči němu a svoje poděkování a svoje pocity za to, co jsem s ním za celý život prožila. A řekla jsem to i svojí dceři, které je 16 let a dnes se to ještě chystám říct svým sestrám, protože jsem si říkala, že to by mohl být pro něj ten nejkrásnější dárek, aby on věděl, jak ho vnímáme, co pro nás znamená. A říkala jsem si, že by si pak mohli s mamkou udělat hezký večer a mamka by mu mohla ty dopisy přečíst. A že by to vlastně spojilo i je, protože by jim to připomnělo, že tady mají tři úžasné dcery a jednu nádhernou vnučku. A že ano, my si dáváme ty dárky a tak si jako přejeme a přeju ti všechno nejlepší a mám tě ráda. Ale pro mě je to takový povrch. Vlastně já cítím, že se potřebuju dostat pod povrch toho, já tě mám ráda a chci, abys byl zdravý a přeju ti všechno nejlepší. Že se vlastně i sama pro sebe chci zamyslet nad tím, co ten můj táta vlastně pro mě znamená. A ten covid, ono to tady bylo vždycky. Lidi umírali ze dne na den na různé nemoci, na zástavu srdce, při autonehodách. Ale my jsme to tak jako neviděli, protože ono se o tom tolik nemluvilo, bylo to tak jako někde schovaný a ten covid nám to vytáhl na povrch. Hele, lidi umírají. Já jsem mluvila s lékařkou z jedné nemocnice, která na tom covidovém oddělení byla. Ona říkala, lidi ve 40 letech z hodiny na hodinu můžou odejít. A já jsem si najednou uvědomila, že i když mýmu tátovi je teprve 60 let, je to mladý chlap, pořád je to úžasně člověk v plným jako zdraví a životě, tak to vůbec mi nezaručuje, že on tady bude ještě za týden. Mě nikdo nezaručil, že já s ním ty narozeniny oslavím. A cítím, že chci, kdyby ta chvíle přišla, tak aby on odcházel s tím, že věděl, co konkrétně pro mě znamenal. A je to pro mě důležitý. A takhle to vnímám teď já, že se je kladen důraz na mezilidské vztahy. Tady teď není otázka hojnost, tady teď není otázka naplnit svoje poslání a svůj potenciál a najít si práci, která mě bude bavit. My musíme začít u těch mezilidských vztahů ty zharmonizovat a já i ve svém programu hojnosti, který teď chystám dát ven, protože už ho mám přes rok a půl napsaný a pořád jsem nebyla schopná ho lidem dát, protože jsem asi čekala na něco, nevím na co, tak tam je vlastně popsáno, mějte dříve přátele než peníze. A já s tím souhlasím. Myslím si, že to je důležité, že to je důležitější. A ten covid mi to ukázal. Lucinko, dneska si mě minimálně třikrát dojala teda. Jenomže my se spolu dojímáme pořád, pojďme si to přiznat. My jsme tak naladěni, že my se dojímáme pořád. Věřím i, že se tvoje slova dotknou srdcí většiny diváků, že mluvíš krásně. Chci se tě ještě zeptat na závěr, pokud nemáš ještě něco, co dodat nebo doplnit, jestli máš ještě pro nás, pro diváky, poselství od andělů, jako tradičně. Poselství od andělů bych si dovolila dneska stáhnout přímo tady a teď. Tak, jak mi přijde. Protože já jsem se na dnešní rozhovor vlastně vůbec nepřipravovala, protože jsem věděla, že vždycky přijde to, co přijít má. A jestli cítím ještě potřebu něco říct, možná poděkovat za ten prostor tady, za to, že můžu šířit svoje myšlenky, byť nemusím znát a ani neznám pravdu nás všech a pro nás, pro všechny. A to si taky myslím, že je důležité si uvědomit, že ta naše pravda není jedinou pravdou a vy tady máte vždycky spoustu úžasných hostů a pro někteří, s některými já souzním, a s některými ne a je to v pořádku, že pro každého z nás je ta cesta jiná a každý z nás potřebujeme v danou chvíli slyšet něco jiného. A já jsem si to uvědomila v tom covidu.
že jsem třeba mluvila o té hojnosti a o těch přátelích, že v tu chvíli, kdy jsem tady ležela na podlaze a nemohla jsem si dojít ani na toaletu, ani se vysprchovat, jako došla jsem teda na ní nakonec. Ale to, že jsem měla nějakou finanční rezervu na účtě, to, že jsem měla nějakou svoji jako bezpečnou částku, to mě vlastně v tu chvíli vůbec k ničemu nebylo. A nejvíc pro mě bylo to, že jsem měla ty přátelé, tu kamarádku, která i přesto, že měla nemocný děti, sama měla byla nachlazená a neměla příliš času, tak mi uvařila ten vývar a nechala mi ho za dveřmi. To, že když jsem v covidu měla svoje narozeniny, já jsem oslavila vlastně svoje narozeniny v covidu tady sama v bytě, tak mi chodili květiny od přátel a moje kamarádky se domluvily a přišly mi zpívat pod balkon. Takže tam si člověk jako uvědomí, že my i když se snažíme dojít k nějaké soběstačnosti, k nějaké nezávislosti, k nějaké jistotě finanční, k nějaké imunitě, já jsem měla výbornou imunitu, mě paradoxně moje imunita nejvíc zradila v tom covidu, protože moje imunita byla tak silná a podpořená, že tak bojovala s tím virem, že vlastně ubližovala mě a mě museli tu imunitu potom snižovat, aby ta nemoc, aby ten průběh vlastně toho onemocnění, toho nakažení byl co nejjemnější, jak to jenom šlo, když to takhle nazvu hezky. Tak jediné, co bych potřebovala říct, je pečujte o svoje vztahy a vnášejte lásku i do těch bolestivých situací, protože pak nebudeme nuceni získávat zkušenosti přes bolest a přes dramata, ale budeme prožívat to učení pořád dál. My se pořád budeme učit, pořád budou tady nějaké chvíle, kdy my budeme dole a nahoře. Ale já zjišťuju, že ve chvíli, kdy jsem ve vědomí toho, že ta dramata už nechci a tu bolest už nepotřebuju, že už nepotřebuju tuhle zkušenost proto, abych došla k nějakému poznání a že k nádhernému poznání můžu dojít i tím, že si dopřeju krásnou dovolenou a prožiju si všechno to, co mi ta dovolená nabízí. A přivezla jsem si spoustu vědění a spoustu poznání. A ten covid byl vlastně ta druhá odvrácená strana toho učení, že to jde i takhle a obojí má stejnou pro mě vypovídací hodnotu a jenom na nás, co si zvolíme. Takže s láskou a s laskavostí pečovat o svoje vztahy a vkládat a vnášet tu všeobjímající a bezpodmínečnou lásku, tu lásku bez podmínek a posílat to i tam, kde je to pro nás těžký. A ono to zní všechno hrozně složitě, ale ono stačí si sednout, představit si tu situaci a jenom mít ten záměr, že bych tam tu lásku chtěla poslat. A i když se mi to v tu chvíli zrovna úplně nepodaří, protože to tak bolestivý, tak jenom to, že už bych jako chtěla tam tu lásku poslat, jenom si řeknu, že bych to chtěla a možná to ještě nedokážu, tak tím už ji tam posílám, protože už bych ji tam chtěla poslat. A ona si tam, ta láska nezná hranice, ta nemá žádné hranice. A ona si tu cestu tam, kam potřebuje jít, vždycky najde. Tak to je asi to, co bych chtěla říct teď já sama za sebe. A pokusím se teď tady uzemním, posadím a pokusím se teď získat nějaký vzkaz taky pro diváky tady a teď od andělů a archandělů, které tímto žádám, aby vstoupili do našich životů a řekli nám, co je teď důležité vědět. A nyní je důležité, abyste věděli, že svátek nemá být jen v neděli, ale že krásný den si můžete vytvořit kdykoliv. Je velmi důležité se zastavit, podívat se sami sobě do očí a zeptat se sami sebe, zda jste bytostí, která na sebe jen útočí, anebo zda můžete vidět tu lásku v těch očích, protože ten pohled vám samotným do zrcadla z očí do očí vám nejvíce prozradí. Poté si můžete přiložit dlaně na své srdce a dýchat dechem svého srdce. A ten dech vám odhalí,
to důležité a možná se dozvíte, že máte více milovat, že máte zpomalit. A možná se také dozvíte, že je čas své srdce světu odhalit a ukázat všechno, co cítíte, co je ve vás, i když se bojíte, že se tím zraníte. Protože tím, že své srdce světu ukážete, odhalíte a předáte ten nádherný cit, lásku a emoce, které v sobě máte, tím světu nejvíce prospíváte a předáváte. Proto je velmi důležité, abyste se spojili sami se sebou a s tím, kým jste ve skutečnosti, a abyste si dovolili zazářit, abyste dokázali ukázat sílu svého světla, abyste dokázali jít, přijmout sami sebe, být na sebe hodní, být k sobě laskaví, být vůči sobě něžní a tím tento svět uzdravit. Pokuste se sami sobě nyní představit, kdo jste, kým jste ve skutečnosti. A sundejte si z obličeje všechny masky, které jste si na obličej nasadili, možná právě proto, abyste se někomu zalíbili, abyste někomu vyhověli, abyste někoho o něčem přesvědčili, anebo abyste se ochránili. A uvědomte si, že to čisté božství, ta krása a ta jemnost a něha, kterou v sobě máte, je vaší největší obranou a největší ochranou. Protože tam, kde je láska, tam, kde je sebeláska a sebepřijetí, se nikdy člověk nemůže stát něčí obětí. A věnujte svým blízkým to nejsilnější a nejlaskavější obětí. Objímejte své blízké, objímejte své rodiče, své syny, své dcery, své partnery. A prociťte si ho, objímejte vědomně a předávejte si skrze to obětí tu lásku ze srdce do srdce. Dívejte se vzájemně do očí a objevujte své duše. A propojujte své dlaně, protože velmi si s lidmi předáváte, když se držíte za ruce. A užívejte si ten nádherný, božský, tichý klid, který, když budete chtít, můžete právě tady a teď i hned v tuhle chvíli procítit. Děkujeme. Děkuji. My taky děkujeme. Diváci tě můžou najít na webových stránkách a podcastu Na plovárně s Lucí, je to tak? Ano, je to tak. A budu se moc těšit. Je nové setkání. Děkujeme za tebe a za tvá slova. Já děkuji za tu důvěru a za ten prostor, který jsem tu zase dostala. A děkuji i tobě, že tu seš a že mě vždycky tak krásně a laskavě doprovodíš na té cestě. Tak se budeme těšit zase příště na viděnou. Ano, na viděnou. Mějte se krásně.